Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? Je, já se teprve učím o tom mluvit a teď mám jít ke Krauzovi. Máte představu, na co se vás bude ptát? Mám takovou malou představu, na co by se mohlo ptát. Prozradíte. Jo. Tak samozřejmě se budeme bavit o práci a taky asi se budeme bavit o něčem ze soukromého života. Takže já, protože tuším, že asi to bude to téma, a prokážu tím, že už mám nad tím tématem dostatečný nadhled, protože jsem právě přijal pozvání sem do toho pořadu, tak si to pojistím tím, že už jako dárek právě panu moderátorovi přinesu něco související s tou mou životní událostí. Kdybyste si role vyměnil s panem Krausem, na co vy byste se zeptali? Hodně často nad tím právě přemýšlím, jaký je to vést takovou talk show, protože je to hodně o tom moderátorovi. My se tady můžeme jenom hyňat, ale on to musí táhnout. Takže určitě respekt. A na co bych se ho zeptal? Počkejte, musím přemýšlet, pak si tam udělejte střih. Tak. Asi by mě zajímalo, na jaký díl historicky vzpomíná nejradši, nebo na jakýho hosta. Poslední otázka z mistrem. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trém? Pořád si říkám, jak se cítím, stále si to kontroluju a stále se cítím dobře. Určitě mi bude bušit srdce, ale já jsem tady naposled byl před 6 lety a schválně jsem na sebe zvědavej, jaký tam ucítím pokrok, protože těch 6 let dělám tuhle tu práci a schválně se mi to pomohlo, ty zkušenosti, i v tom, že tady budu třeba trošku smělejší. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří a děkuju za odpověď. Děkuju moc.